Právě se nacházíme v cirkulární dílně v kampusu Hybernská, který je na adrese Hybernská 4. Taková cirkulární dílna vznikla z podnětu velkých nadšenců a vlastně i potřeb celého kampusu něco uvnitř zrekonstruovat, zrenovovat a celý kampus vybavit. Teď tu vyrábíme prototyp vlastně modelu na workshop cirkulární dílny květinových truhlíků. Můžete si spravit cokoliv z dřeva, vyrobit si nábytok, vyrobit si stoličku, stolček, skříňu, rám, vyplést si kreslo. No naozaj je to polyfunkční priestor a hlavně takto v centre je to unikátné místo. My se tu snažíme vlastně vytvářet nějaký prostor, dávat lidem možnost tvořit nějaké dlouhotrvající, dlouhodobé předměty, které jsou jedinečné, které měly a s pomocí naší budou mít novou hodnotu. Ať už to jsou staré kusy nábytku, které tady je vlastně možné zrestaurovat a použít tomu veškeré vybavení, kterým cirkulární dílna disponuje, tak různé materiály, povrchové úpravy. My jako členové dílny pořádáme různé workshopy. Cirkulární díla v kampusu Hybernská je otevřena stabilně v každé pondělí, kdy každý může přijít mezi 8 a 17 hodinou, využít naše služby, prostředky dílny a prostor a pomoc vlastně kvalifikovaných lidí, kteří tu každé pondělí jsou. Takže za pomoci pražských služeb a našeho společného projektu Reuse se snažíme vdechnout nový život starým věcem, které vozíme ze sběrných dvorů a zde je dáváme k dispozici lidem zdarma a můžou zde je přetvořit v nový nábytek. Tento priestor má velmi velkou naučení.